strana 16, cvičení 3, přečteme si zadání vypočítejte. Takže vidím zde spoustu příkladů, no a my si z toho můžeme udělat takový matematický diktát. Kdo bude chtět, tak se může dívat, ale myslím si, že mezi vámi jsou i tací, kteří by zvládli počítat se zavřenýma očima. Takže já budu počítat a vy se snažte ten příklad vypočítat dřív nebo než já. Z otevřenými nebo ze zavřenými očima. Na co si troufáte? Tak jdeme na to. 900 minus 500. 400. 700 minus 4 rovná se 696. 280 plus 20 rovná se.

5. 359 plus 11 rovná se 370. 700 minus 44. 600. 56. Tak to byl poslední příklad. No, tohle už nebylo lehké. Zkontrolujeme. Klidně jsme také mohli udělat někde chybu. Tak máme to správně. No a jestli vy jste stíhali, tak teda klobouk dolů. To už teda patříte mezi velice dobré matematiky. Hlavně to vaše pamětné počítání je skvělé. No a kdo měl otevřené oči a také to stíhal, tak i před nimi klobouk dolů. No a kdo ne, no tak ještě něco vypočítáte a určitě vám to bude taky.